Dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka. Po dlouhé době tady máme nové další videjko. Máme tady tentokrát unboxing této sběratelské edice, která je... co to je vůbec? Jo, Total War Three Kingdoms PC Collector's Edition. Už jsem se do ní díval, nakoukl jsem. Sice tu hlavní věc této edice, čili složku, jsem ještě neotevřel, takže to bude takový poprvý, jo. A můžeme se na to jít vrhnout. Mám tady nějaký sice takový koutek udělaný, prostě, aby to tady tak nějak aspoň nějak vypadalo. Není to sice úplně dokonalé, máme tady ochranný karton, to je super. Dáme pryč a koukne tady na nás tato bedna, krásná, červená. S čínskými znaky tady nějakými, nevím jestli to je, co to je. A strašně si mi líbí, jak je to zabalený, že tady prostě máte kartonové chujovinky tady v rohu. A jsou ve všech čtyřech rozích, což je úplně naprosto super. Čili se té krabici vlastně nemůže nic stát. Já bych to sama nějak vytál opatrně samozřejmě. Tak, máme to tady. Ještě jsem tam nechal tady nějaký papírový tentonc. Tady tu kartonovou věc dáme pryč. Tak. A tady máme prostě tu kartonovou věc. No. Total War Three Kingdoms Collector's Edition. Tak, tady máme nějaké ohodnocení. Tady co obsahuje to balení. A tady nějaké chujovinky, no prostě. Dáme taky někam dopryč. No, tady to máme hlavní, prostě jo. Ještě původně to bylo zabalené v takovém igelitu, jo, ale to jsem dal pryč, protože říkám, už jsem se do toho díval, jo, takže prakticky vím, jo. Ale musím říct, že se mi líbí prostě ten design té krabice, že to je prostě jak nějaká truhla, jo, tady si to takto otevřete. To mám takto na kameru. A tady to máte. Tady máme DLC Yellow Turban Rebellion. Což tady je dokonce i čárový kód na to. Čárový, pardon. Je na to ten kód, jo. Tak, tady to je. To máme taky. Tady vedle. Tady máme takovou krásnou, bych řekl, že to je dokonce litografie nějakého čínského města. Vypadá to super. Tak. To je prostě adresa UK a je tady pod tím Made in China, jo, což je super. Jako úplně. To máme taky bokem. Pak tady máme samotnou hru, která je v takovém krásném přebalu, papírovém. Není to klasický steelbook, což je docela škoda. Tady je to krásně vytisklé, jakoby. A jo, to je všechno. To je prostě takový papírový přebal, jo. Tak, a tady je zase další obal. A to je takto krásně udělané, že má. Tady byl střih, protože jsem si všiml, že tam byl čarový kód, který jsem omylem ukázal na kameru, jo, takže se omlouvám. Čárový kód, proč já furt beru čárové kódy, ty vole. Prostě instalační kód tam byl, takže já ho teď zakryju. A máte to tady takto krásně ukázané. Je to na třech discích, což je docela super. A tady máme ještě nějaké bonusy, pokud se nepletu. Tak, co to máme? Tady máme klasický prostě instruction manuál. To máme zpátky od toho. Tady máme pak herní mapu s těmi hrdiny, co tam jsou, by to mělo být dokonce i. Se do toho docela špatně leze, ale doufám, že to nějak nepoškodím. Tak, tady je krásná mapa papírová těch různých regionů a oblastí, které ve hře budeme dobývat. Nebo budete víceméně. A tady máte ty různé hrdiny, které tam vlastně jsou v té hře. Vypadá to docela super. Je to takové kreslené,
Vypadá to fakt pěkně jako. Myslím, že si na tom dali záležet. Doufám, že to půjde, zaostří se. Moc tomu nejde. Tak, to vrátíme zpátky do obalu. Tak, super. Tak. Ještě tady je jedna věc, nějaký deníček, nebo co to je, teď nevím, artbook, jo, to je artbook, který tady byl krásně, jak bych to řekl, krásně tady byl přivázaný, byla tam krásná mašlička, ale vzhledem k tomu, že já jsem se do toho podíval, tak jsem to rozvázal, takže je tam taková hnusná teď udělaná, ale musím říct, že ten artbook to je něco super, jo. Je to taková vázaná vazba prostě. Udělané je to jakoby vázaná vazba, ale přitom to vázaná vazba není, jo? A, nebo je? Myslím, že to není vázaná vazba, no. Prostě vypadá to tak, ale myslím, že to není skutečně vázané. A je to prostě skutečně artbook, jo? Vypadá to docela krásně. Jsou tam super udělané tady ty pohlednice, nebo jak bych to řekl, tady ty mapky. Těch různých údolí a té mapy prostě, tady máte nějaké znaky, jo. Pá to super prostě. Meče, jo, a různé zbraně, štíty. Pá to strašně fajn. Hrdinové dokonce, tady jsou nějací bojovníci. Pá to krásně, jako super udělané. Tady Total War, Three Kingdoms. Super. Tak, to by bylo. Máme to vedle. No a hlavní bod se ukrývá tady. Je to tedy soška nějakého hrdiny. Jak jsem říkal, já jsem ji neotvíral, takže nevím, jak vypadá. Takže si na to jdeme společně kouknout. Tak. Super, je to poměrně těžké. Je to nejspíš to úplně nejtěžší, co tam může být, asi si myslím. Jako. Super, no, polystyren, jo. Tak, krabici bych zavřel. Tak, tady si udělám nějaký prostor, prostě, jak to tady má, no. Dám to všechno mimo. Tak. A je to tady krásně jako zaizolepované, což můžete si všimnout, že jsem to skutečně neotvíral, jo. Protože jsem se o to nechtěl připravit a hlavně vás jsem o ten první feeling nechtěl připravit. Já si tady vem samozřejmě náš skalpel unboxovací, jo. Což je ve skutečnosti sice modelářský, ale to je drobný detail. No a jdeme to otevřít. No, doufám, že tam nějak neponičím ten polystyren. Ale vypadá to, že to jde skutečně krásně. Tak. Nebo víte co, já vám to tady spíš střihnu a až to bude prostě klasicky, tak to tam zase uvidíte, jo. Toto vypadá, že to je na dlouho, to je takové pro mě precizní, dávám si na tom záležet. Takže jo, čau, za chvíli. Tak a máme to rozřezané, nebo respektive se mi povedlo tu izolku z toho odstranit, protože se mi to podařilo prostě sloupnout, jo. Takže jo, tady to máme. A teď tady jdeme otevřít. Přísahám, že jsem se o toho ještě koukal. Takže to bude v podstatě pro mě takové poprvé. A wow. Samozřejmě je tady igelit. Což bývá taková klasika u těch figurek. Figurka je poměrně těžká. Až mám z toho docela strach, že to rozbiju. Tak. Jo, to je prostě tady, jo, super, nechám to tak. Musím říct, že figurka je vážně těžká, že to jde znát, že je z nějakého materiálu. Tady mu přidám to kopí, nebo co to má vůbec. Tak. Tady vám dám nějaký detail. Musím říct, že soška se určitě povedla. Já jsem měl z ní docela strach.
Když dokonce tady máme jméno Guan Yu, pokud to čtu správně. Collector's Edition Statue. Super, Made in China, samozřejmě. Zajímalo by mě, co to je za materiál, já si teď nejsem totiž jistý. Hra vyšla někdy v květnu, takže jo, nepamatuju si přesně, jak, z čeho to je vyrobené, tak, ale musím říct, že to má fakt nějakou váhu. Tak, tady mám nějaký lístek ještě. Jo, prostě instrukce, jak tam máte dát tu chujovinku, prostě tady toto, jo. Tak, já bych toto tak nějak dal prostě do pryč a prostě udělal bych si tady nějak pořádek. Tak. Soška vypadá takto. Vám to ještě přiblížím na kameru, protože vzhledem k tomu, že tu má málo světla, málo místa a je tu hádám i ozvěna, tak doufám, umluvíte vlastně, jak to provádím, jo. Musím říct, že ta soška není fakt z nějakého prostě, jo, tady můžete slyšet, že na to poklepám, že to není prostě nějaký plast, že to je, co si nevím přímo, co to je. No, ale je to fakt těžké, jo, má to prostě nějakou váhu. Tak. A jo, tady to máme, jo. Pokud se videjko líbilo, určitě zanechte like, dejte odběr a čau čau u dalšího videjka. Budu se na vás těšit. Mám tady ještě nějaké edice, které bych chtěl pootvírat. Hry, které, nebo respektive ty edice jsou staré, jo. Mám tady třeba The Division 2, mám tady God of War, mám tady dokonce Days Gone. Ještě takový detail k této sběratelce, konkrétní tady od Total War, Three Kingdoms. Tak, tuto sběratelku jsem kupoval na jejich oficiálním e-shopu. No, e-shopu, na jejich oficiálních stránkách. Kde byla za nějakých 150 euro, tuším, nejsem si jistý. A jo, tady v Česku se hnat nešla u těch obchodů našich českých, takže jsem to musel brát přímo od oficiálního zdroje. A jo, nelituju toho, vypadá docela super, líbí se mi strašně ten artbook, prostě jak je udělaný, jo. Pak tady ty přebaly, prostě je to něco jiného než steelbook, jo, je to fakt taková papírová vazba. Můžete se podívat dokonce detailně, doufám, že to půjde nějak vidět. Aspoň jak je tady ty písmenka, jak jsou vyraženy, je to super. A jo, děkuji, že jste se dívali a pokud se videjko líbilo, určitě zanechte like, dejte odběr a čau čau u dalšího videjka.